akorát odstín. Takový ten akorát odstín. Nevysušuje mi rty. A to říká člověk, který trpí na suchý rty. Tahle tartinka je úplně skvělá. Za prvý ta vůně. Yes, to je prostě takový ten odstín rtů. Čau lidi, já jsem Terka, vítejte u tohohle videa a dneska se tady podíváme na pár skvělých nude rtěnek. Ano, já jsem velký fanoušek nude rtěnek v různých odstínech. Já totiž vůbec, co se týká líčení, tak mám raději výraznější oči a utlumenější rty. Dneska vám tady ukážu několik mých oblíbených, jak ve vyšší cenové relaci, tak i v té nízké cenové relaci, matný, krémovější, i konturky vám tady ukážu, dlouhodržící i nemoc držící, ale i tak přesto moje oblíbený. Ještě než začneme, tak samozřejmě mi nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. A samozřejmě nezapomeňte sledovat i na Instagramu, kde budou velmi, velmi zajímavé soutěže a už se nemůžu dočkat, už se to pomalinku blíží. Strašně moc soutěží, strašně moc jich tam bude, takže mě určitě sledujte i na Instagramu. První rtěnku, kterou bych vám ráda představila, je tahleta od Essence, stojí myslím do 100 korun. Pořídila jsem si ji teďko někdy v srpnu, ke konci srpna, točila jsem vlastně video o tom, kosmetika do 100 korun, stojí to za to, tak nějak. Tady když tak máte odkaz přímo na to video. A značka Essence je pro mě taková, je to taková nostalgie, protože s tohletou značkou jsem začínala. Mě třeba značka Shein nikdy moc jako nebrala, ale Essence to byla srdcovka a stále je. Je to taková, jakože si hrozně na ní ráda třeba jenom dívám, nekoupím si třeba tam vyloženě něco, ale hrozně ráda se na ní dívám. A tím, jak jsem si řekla, že natočím nějaký takovýhle video, tak jsem se k ní zase vrátila a překvapilo mě tam hodně produktů. Takže od Essence a od Essence tady mám ještě tenhle ten nádherný krvavý lak na nechty, kdyby vás to zajímalo. Já jsem ho koupila včera, pár dní zpátky jsem ho koupila, je to taková nádherná krvavá právě taky od Essence, myslím za 50 korun, do 50 korun to je, a je to odstín Do You Speak Love, koupila jsem to v DMku a je úplně úchvatný, já ho milu, koukněte se, to je prostě nádhera a to tam nemám žádný top coat, jo, bacha, dámy. Jenom dvě vrstvy, ta první vrstva je taková jemnější, ale druhá vrstva to vám už takhle nádherně pokryje. No ale zpět k rtěnce. Odstín mám tady This Is Me, je to 05 a je to takováhle nádherná barvička. Když jsem ji kupovala, tak na mě působila, že je mnohem teplejší, ale na rtech je na mě trošičku maličko do fialova, je tam lehký fialový tón, což mě nevadí, jo, ale jak jsem tvořila nějaké líčení, tak jsem k tomu potřebovala jiný odstín, ale nevadí. I tak se mi strašně líbí. Je to satínový finish, krásná pigmentace, moc hezky drží, ale není to vyloženě žádná dlouhodržící rtěnka. Čili pokud si ji pořídíte, určitě doporučuji k ní nějakou konturku. Nemusí to být od té samé značky. Tady jenom důležitý nějakou konturkou vytvořit právě základ pro tu rtěnku, vykreslit ty rty, protože tímhletím typem rtěnek to není moc jednoduchý. Jo, ten okraj není tak ostrý, což já mám radši, protože je to spíš takový rozostřenější. Hlavně díky konturkám se nebude krémovější rtěnka rozpíjet a déle právě vydrží. No a koukněte se, ta je nádherná, to je prostě úchvatná barvička, ale není teda, jak jsem řekla, úplně matná, je polomatná. Další rtěnka Maybelline, moje oblíbená značka drogerkovská. A tyhle ty hydratační, bacha dámy, hydratační matné rtěnky, tohle to je odstín 940 Chocolate Truffle. A je nádherná, koukněte se, oh yes, to je prostě takový ten odstín rtů. Trošičku sytější, ale odstín rtů. Je nádherný. A taky to má spíš polomat, jo, je tam jemný odlesk, krásná pigmentace. Rty to teda nevysušuje, protože je hydratační. Pak tady ta sama od Maybelline 930 Plush Blush. To je víc do růžova, jak si můžete všimnout. Jo, ale pro mě to jsou furt takový spíš nude, že takový ty přirozenější tóny rtů, buď to jsou víc do béžova, víc do růžova, jo a tak, protože každá máme různě pigmentovaný rty, ale furt je to taková spíš přirozenější barvička. Další, Maybelline, prostě Maybelline, ale to budu vyhazovat. To jsem si tady nechala jenom proto, že se mi líbí ten odstín, ale už jsem ji dlouho nepoužila a hlavně jsem ji chtěla použít tady do videa, je to odstín 930, Nude Embrace, teď nevím, sorry. Ale to je takováhle nádherná právě ta béžová barva, perfektní těm třeba i černým kouřovkám, protože já to miluji, takový ty nude. Když tak budu mít opar. Já to sice dezinfikuju, ale prostě už to odchází, už to mám dlouho, no. Už to mám dlouho, ale
stačí jenom takhle na ten střech, tady jsem trošku uhnula. Ale to je úplně úžasný odstín. Musím si ji koupit znova. Musím si, sice není dlouhodržící, opět tyhle ty rtěnky nejsou dlouhodržící. Pomáhám si tam s nimi konturkou, ale upřímně mě to nevadí. Jako nesežerete je hned, jo. Ale když někomu dáte pusu, tak jako jo, obtisknou se, jo, sníte, když budete jíst nějaký jídlo. Ale mě to nevadí u tady tý, protože jak já si vykreslím ty rty tou konturkou, tak tam mám nějaký základ a nevadí mi pak tu rtěnku doplňovat i po slepu. Jo, že tak jako zlehonka, že jo, už jsem si zvykla, kde mám jak zatlačit a jak mám jet. No a jo, vidíte, že to prostě se obtiskne. Jo, takže počítat s tím, ale i tak jí mám hrozně. Další rtěnka, a to je teďko pro mě novinka, je od NYX, tady ta s tím srdíčkem. Je taková hodně světlonká rtěnka, ale taky strašně krásná. Ukaž mi se mi. No hele, to je taky nádherná. Ta už má takový růžovější tón, můžete si všimnout oproti té 930 od Maybelline, že ta je fakt taková béžová, ale tahle ta jde víc do růžova, takže to pak záleží, jak si přijete, aby to vypadalo, ale ta je taky nádherná, taky ideální k výrazným rtům, jako rtům očím, vůbec se toho nebojte. Jo, to je prostě, když má to tak, takhle na té ruce, to vypadá výrazně, jo, samozřejmě, ale jakmile to dáte na ty rty, tak je to prostě úplně o něčem jiným, že jo, musíte si představit, že to, tady jsou prostě rty. Tahle rtěnka taky, satínový finish, no, takový lehký mírný odlesk tam je, taky opět, není nějak extra dlouhodržící, ale takhle, když si takovýhle rtěnky pořizuju, tak si to pořizuju s tím vědomím, že nejsou vyloženě dlouhodržící a líbání odolný a takhle. Jsem s tím obeznámena a počítám s tím, takže ji mám vždycky při ruce a vždycky třeba jenom po dvou, po třech hodinách jako jenom lehce ty rty projedu a jdu dál a nějak to extra neřeším. Další rtěnka je od Bourjois, je to odstín 01. A u téhle rtěnky se mi strašně líbí ten tvar, jak je uší. Jo, na rozdíl od těch předchozích rtěnek, kdy ten tvar, ta plocha je mnohem širší, tak s touhletou rtěnkou se ty rty vykreslují mnohem snadněji, ale ta leta je core, teda vůbec nedrží, je teda hodně krémová. Takže věřím, že to ocení plno z vás, co máte třeba hodně suchý rty, tak ono vám ty rty nevysuší, má tam takový hezký přirozený odlesk, odstín taky nádherný, ale zase není dlouhodržící, ale myslím si, že ta leta o něco rychleji sleze z těch rtů, jo, jak je krémovější, ale jak říkám, můžete tomu pomoct právě těma konturkama, takže opět, když do ní půjdete, musíte jít do ní s tímhletím vědomím. Pak tu mám rtěnku od MAC, odstín Soir. Tahle rtěnka, tu mám teprve pár dní a úplně jsem se vrátila zpátky o 7 let, když jsem ještě pracovala v MACu. Úplně nádhera, ta vůně, já jsem právě v MACu měla na starosti, tam vždycky daný vizážista tam má na starosti nějakou sekci, o kterou se stará, že jo, a takhle. A já jsem jeden čas měla i sekci rtěnek a tuhle tu vůni jsem tam cítila pořád. To je taková hrozně zajímavá vůně a ji mám hrozně ráda. A je to teda odstín Soir, což jste mohli vidět ve videu, halloweenském videu, kde jsem dělala Kleopatru. Tady na YouTube to není, je to pár dní zpátky, možná už týden zpátky spíš, na mém Instagramu, jo, kde jsem ji použila. A to je právě rtěnka v takovémhle odstínu, taky spíš tmavším typům bych to dávala. Vůbec se jí ale nebojte, je fakt krásná na těch rtech. Satínový finish, je zase opět není úplně matná, na rtech drží moc hezky, nerozpíjí se, ale opět, když někomu dáte pusu, tak tam trošičku ten obtisk prostě zůstane. Vadilo by mi to u těch rtěnek, kde by se psalo dlouhodržící waterproof a kissproof a kde si co si a stejně by to slezlo dolů, tak to jo. To bych byla naštvaná, ale u těch rtěnek jsem prostě s tím počítám a vždycky je nosím jako u sebe. Tak a teď se dostáváme k tekutým rtěnkám. Jako první tekutou bych vám představila tuhletu Sephoru, kterou jsem měla, je to nedávno, jsem měla v nějakém videu, myslím, Foxy Eyes, no jasně, s tím blbým zvukem, tyjo. Za to se omlouvám, já jsem nejdřív myslela, že mám moc daleko mikrofon, ale pak jsem si říkala, to je nějaký divný, prosím tě, když jsem natáčela podcast, tak jsem ten mikrofon měla docela daleko, bylo to v pohodě. No, jenže ono to bylo programem, na který se mi ten zvuk nahrával, teď už je to snad v pohodě, teda doufám, jako znělo to v pohodě v počítači, tak jako v notebooku, tak to bude dobrý i v počítači, v programu. Každopádně tuhle jsem tam měla segra, mi hned volala, co to máš za rtěnku v tom videu, protože ona tyhle ty odstíny, no, tak je taková přirozená červená barvička, červeno-hnědá, můžete ji dát třeba jenom tak jako zlehonka na zdůraznění rtu, jo, ale co já mám u těch rtěnek hrozně ráda, u těch tekutých, je, že
tam kolikrát tu konturku ani nepotřebujete. Já je často ty konturky používám, abych vykreslila tvar, nebo když se nechci vykreslovat s tvarem, tak používám konturku, která mi tomu dopomáhá. A právě si s ní jakoby opticky zvětšuju rty, protože kyselina už mi dávno vyprchla, takže to, co teď vidíte, nejsou dopíchlý rty, to je dokreslený, hodně dokreslený. No a s těmi tekutými je to takový jako jednodušší. Nesmí tady samozřejmě chybět ani tahle tartinka od Anny, Not So Funny Anny Cosmetics, když ona to má teď vlastně přejmenovaný, aby vlastně tam nemusela mít jenom tu kosmetiku, myslím, ale že aby to mohla rozšiřovat o další a další produkty, což je chytrý. No a tahle tartinka je úplně skvělá. Za prvý ta vůně. Ty chlupy, tam to je hrozný. Každopádně to je taky strašně krásný, odstín je lehce do růžova. Takže apeluji, Aneško, prosím, ona teďko má dokonce novou, jo, novou rtinku, ale k tomu se dostanu. Apeluji udělat ještě béžovej, prosím, pro mě, něco takovýho, jo, prosím tě, jo, děkuju. A tohle je teda odstín Gemini, tartinka je neuvěřitelně pigmentovaná, je krásně matná, když tam nedáte silnou vrstvu, když dáte silnější, jak to trvá samozřejmě díl, ale já prostě druhou vrstvu nedávám, já prostě takhle na jednu nabrání nakreslím celý rty, udělám párkrát, A je to matný jako blázen. Může vám ty rty maličko vysušit, to se může stát, takže doporučuji dávat předtím balzám, aby se vstřebal, a nebo nějakou vyloženě bázi pod rtěnky speciální, která vlastně vytvoří tu bariéru mezi rtěnkou a rty, takže nebude docházet k vysušování, ale ona je fakt jako nádherná. Taky ji hrozně ráda používám k nějakému výraznějšímu líčení, ale i k přirozenějšímu líčení. A doporučuji, že ji můžete použít i jako tvářinku, jo, tak jako zlehka poťupkat. A taky bych ji klidně používala i jako zlehka na přirozený líčení rtu, že jenom ťupnout a jenom takhle rozetřít, aby dostala ten odstín, ale furt, aby to bylo takový to jako, že Martinku, ne Martinku, to má takhle nádherně výrazný rty. No a kdo neví, tak Aneška právě před rokem, už teďko to bude rok, takže gratuluju, takže všechno nejlepší k výročí. Aneško, ona má tuhletu Gemini, pak má Bossy, tu červenou, to mám tady taky někde, a pak mám Dolores. Jo, Dolores, to je taková hodně růžová a teďko nově dokonce vydala rtěnku Witchy, což je právě nějaká takováhle krvavá červená, jsem to viděla na fotkách a to je úchvatný. Ona nějak, je to snad rok zpátky, po tom vydání nějak, už nemám lepidlo na rastě. Po vydání těch rtěněnek tak se nějak jako ptala na ty odstíny a já jsem jí tam psala, že ať prosím, prosím udělá nějakou krvavou červenou, protože si můžete všimnout, že když si jdete koupit nějakou tmavě rudou rtěnku, tak většinou to jde spíš do růžova. A to já nechci. Já chci fakt takovou tu krvavou, ne růžovou do růža, že na první pohled to vypadá jako hezky krvavě, ale pak to nanesete na rty a je to taková červeno-růžová barvička. A to ne. Fakt krvavá barva úplně, přesně takový to. Neříkám, že to udělá na můj popud, jo, ale jsem strašně ráda, že to udělala, no a ty její rtěnky jsou fakt strašně, strašně krásný, takže doporučuji i jako dáreček někomu pod stromeček. A další je tady Nabla, jo. Moje oblíbená Nabla, já už jsem s tím trapná, jsem to dneska říkala v živém vysílání, že vím, že jsem s tou Nablou už fakt trapná, ale jako sorry, ta značka si mě získává čím dál tím víc, nebo spíš už jí miluju, jo, a to je prostě úchvatný, těším se, až mi přijde teďko nová kolekce. Strašně se těším, protože to je jako třpitko Milky Bacha, jo. Protože letní kolekce byla tahleta paletka nádherná třpitek a právě teďko v té nový kolekci bude ta samá paletka, mimochodem koukněte se na ten design, ten se mi hrozně líbí, jo, to je prostě nádhera. A v té kolekci je tahleta samá paletka, akorát, že s jinými odstíny spíš do bronzova, do zlata, takže to je něco pro mě. No a vůbec jako Nabla se mě získala v snad každém produktu, tam není snad jediný produkt, který by mi nevyhovoval, a to neříkám jako jen tak, fakt jako já jsem z toho úplně vyřízená. No a mám tady tuhle turtěnku tekutou, která je odstínem hodně podobná právě od té Anešky. Tady si můžeme mrknout konce. No, jsou si, ne, ona, to od Anešky je víc do růžova, vidíte, že tam víc růžový tón a tady to je víc taková tmavší. A taky krásně matná, krásně drží, udělá to nádherně ostrý okraj, nepotřebujete k tomu konturku ani základ, jenom po to bych dává opět něco, kdo trpí na suší rty, tak nějakou podkladovku pod to, ale taky nádherná, úplně zaschne do nádherného matu, jo, a vydrží vám hodně dlouho, dokud samozřejmě nesníte něco masného, to jde dolů všechno. A další rtěnka, která je teď dlouhodobě vyprodaná,
A strašně mě to mrzí, protože chci, aby si plno z vás, co se na ní děláte zálus, už si ji pořídili, protože tohle to fakt stojí za vyzkoušení. Je to rtěnka od značky Berry M, která je na úrovni tak Maybelline, bych řekla, co se týče cen. Ale jako to je prostě, to je obrovský koncert za pár drobných, jako jo. Tohle to je zrovna rtěnka z Lipkitu, ve kterém máte i ještě konturku k tomu. A já ji mám dneska na rtech. Krom teda tý Maybelline, co jsem si tam pak plácla, ale to je ta, co mám dneska na rtech a ta je úžasná. Taky pigmentace jako blázen, ideální k nějakým výrazným kouřovkám. Jo, je prostě uchvatná, já ji strašně miluju. Je teplejší, právě není tak do růžová, do studena právě, že je spíš v takovém teplejším tónu. Na rtech působí hodně přirozeně, nevysušuje mi rty. A to říká člověk, který trpí na suchý rty. No a stojí myslím kolem 260 korun, ale ještě platí na to ta sleva moje, že jo. No a další dej si můžete všimnout, že už držím odstín 70 Superstay od Maybelline. Skvělá, neslíbatelná rtěnka. Tohle je nádherný, přirozený odstín, který můžete nosit zvlášť to můžete nosit jak jako výraznému líčení, ale tak i k přirozenějšímu, že ty rty furt jsou takový jako výrazný, ale netluče se to s výraznýma očima, ale a když použijete spíš jemnější líčení očí, tak ten obličej není takový vyblitej, že to je takový právě ten akorát střed, stejně tak tahle tartinka, že to je takový ten akorát odstín, A že drží to sad ani nemusím jako dodávat, to prostě drží jak blázen. No a pak tady mám odstín 65, který mám pocit trošičku víc do růžová, no jasně. No já tyhle ty rtěnky prostě miluju. Já prostě zbožňuju, to je nádhera, jako něco se ví. Tady je do růžové, můžete si všimnout. Jsou tam odstíny z týhletý řady, kterými zrovna moc nemusím, taky ty fakt jako bežovo-oranžový, to se mi upřímně moc nelíbí. Ale pak tam mám ráda tu teďko z té kolekce, myslím, že to je 80 odstín Marvel, jo, je na tom Spider-Man, ta nádherná červená, ta je prostě uchvatná. No, takže jako tohle to je fakt jako to drží jako blázen. To kolikrát mám problém sundat i olejovým odličovačem. A myslím, že on Maybelline k tomu má i speciální takovou tyčinku, kterou to rozpustíte, že přesně na tyhle ty rtěnky, že fakt jako držej. Jo, že i když to sundáte, tak vám tam prostě ty zbytky zůstanou, no. No, tohle to jsou moje oblíbené rtěnečky, no. Když tak mi do komentářů napište, který odstín vás nejvíc zaujal. A konturky vezmeme hopem, protože tady není nic moc co vysvětlovat. Nejsou to teda žádný dlouhodržící, jsou to klasický lip pencil od NYX, kde si vyberete prostě z obrovské škály odstínu. A moje oblíbené odstíny jsou London, která je taková právě béžová. Taky na to nude líčení, to je perfektní. Pak je tady nude beige, to je můj favorit. To jsem si dneska zvětšovala rty právě. Já teďko právě používám ty konturky a hlavně na to zvětšení rtu a mám ji tady kolem rtu. A to je nádherný, takhle ten béžový, právě ten béžový odstín, to je... Miluju to. Ze začátku jsem se s nima moc jako nekamarádila, protože mi přišlo, že nemalujou, ale ono je potřeba je pořádně zahřát a pak už malujou. Pak je tady odstín nude truffle, to mám dokonce dvakrát, tuhle tu konturku, protože je prostě úchvatná. A ta je o něco tmavší, právě jak si můžete všimnout, než nude beige, ale taky ideální na to nude líčení, když používáte nějaký beigeovější rtěnky. Jo, a pak tady mám natural, jo, to je natural, a to je nádherný odstín v barvě mých rtů. A myslím si, že by to mohlo sednout i většině z vás. Jo, že to je taková prostě přirozená barvička na vykreslení rtu. Já to nikdy používám i bez rtěnky, že tak jako třeba nějaký přirozenější líčení, že ty chci maličko zvětšit, maličko je definovat, jo, dobarvit je a pak tu konturku jenom lehce rozetřu, aby to nebylo poznat, že tam nějakou konturku mám. Takže tenhle ten odstín je na to úplně ideální. No. To jsou moje nejpoužívanější konturky tohleto. No. Tak i když tohleto video byla celkem rychlovka, tak doufám, že se vám líbilo. Napište mi určitě dolů do komentářů, který produkt vás tady nejvíc zaujal a co jsou vaše oblíbené nude rtěnky. Já se s vámi loučím, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa. Čau.